nepřítele naopak. But this is a subject we can't hide from because the Holocaust is the most catastrophic event for the Jewish community over the last 1900 years. Ale není to téma, kterému bychom se mohli vyhnout, protože v posledních 1900 letech je to, excuse me, 1900 letech je to vlastně největší katastrofa v dějinách židovského národa. Only the destruction of Jerusalem in 70 AD could even rival it. A může se tomu trochu blížit snad jenom zrušení Jeruzalémského chrámu v roce 70 našeho letopočtu. And so while this is not a pleasant subject, it is an imperative subject. A ačkoliv to není příjemné téma, tak je to nicméně téma, které bychom studovat měli. All Christians should have a basic understanding of Jewish history. Všichni křesťané by měli mít aspoň základní porozumění židovské historie. The simple reason for that is that Jesus came as the flower of the Jewish religion. A jednoduchým důvodem je, že Ježíš přišel a stal se vlastně výkvětem židovského náboženství. If you would have asked the apostles, what religion are they? Fill in the blank, they would have answered Jewish. A kdybyste se zeptali apoštolů, jakého jsou náboženství, tak by jednoduše odpověděli židovského. Paul in his New Testament writings continues to identify as a Jewish man long after he came to faith in Jesus. Pavel ve svých novozákonních spisech se označuje jako žid dlouho poté, co uvěřil. And so we want to study Jewish history because it affirms the reliability of the scripture. A chceme studovat židovskou historii, protože potvrzuje vlastně spolehlivost písma. We want to recognize that our study of Jewish history can correct prejudices concerning the Jewish people that are held by some in the church. A chceme vlastně vyzdvihnout, že to studium židovské historie taky může zbavit lidi předsudků, které vlastně jsou časté mezi některými církvemi. A knowledge of Jewish history will also explain why there is Jewish opposition to Christendom. A to, že poznáme něco víc ze židovské historie, tak nám také pomůže pochopit, proč je vlastně takový odpor v židovském světě vůči křesťanství. And finally, for this study, we want to see how the Holocaust was both an affirmation of God's continuing love for the Jewish people and a promise that they will continue in spite of the efforts of Satan. A v rámci těchto přednášek také vlastně uvidíme, že holokaust byl něco, co bylo zároveň jako potvrzením boží lásky k Izraeli. Excuse me, could you do the last sentence one more? And how the Holocaust, the result of the Holocaust, affirms that God has a future for the Jewish people. Jak vlastně následky holokaustu potvrzují, že Bůh má pro židovský národ budoucnost. There are no words that the human being has that can properly convey the horror of the Holocaust. Nenajdou se slova, která adekvátním způsobem vyjádří, co to holokaust byl. Pictures will start to do a slightly better help toward that. A když se podíváme na obrázky, tak to možná může pomoct. But still, when we deal with the Holocaust, we are dealing with a satanic operation. Ale když se zabýváme holokaustem, tak si musíme uvědomit, že se zabýváme něčím, co je vlastně původem satanské. It's unlike anything a human mind could ever imagine. Že to není jako nic, co by si kdy lidská mysl dokázala představit. Because it was truly hatched in the mind of Satan. Protože to bylo opravdu zasazeno v mysli satana. Here's a second principle we want to establish in our study.
A během těch našich přednášek ještě zdůrazním, že budeme postupovat podle druhého principu. The guiding principle of Jewish history is something the Bible calls the Abrahamic Covenant. A takovým vedoucím principem židovské historie je něco, co Bible označuje jako smlouva s Abrahamem. In Genesis 12, God makes an everlasting, unbreakable covenant with Abraham and his Jewish descendants. A v Genesis 12 Bůh uzavírá nepodmíněnou věčnou abrahamovskou smlouvu s Abrahamem a jeho potomky. The covenant was not made to benefit only Abraham and his family. A ta smlouva neměla přinášet dobro jenom Abrahamovi a jeho rodině. But the covenant was made so that there would be a people who would give the world the scriptures and give the world Jesus the Messiah. Ale ta smlouva byla uzavřena, aby dala světu písmo a aby dala světu Mesiáše. So let's go to the next slide. These are the next one, the previous one. And so here is again an overview of some of the reasons we study Jewish history. A tady vidíme přehled některých důvodů, proč vlastně studovat židovskou historii. All of these items are reasons why Christians should want to understand Jewish history. A všechny ty body jsou něčím, co pomůže křesťanům. A vlastně co je důvodem pro křesťany, aby rozuměli židovské historii. And let's go to the next slide. Once again, we said that the Abrahamic Covenant is the guiding principle of Jewish history. A už jsme řekli, že smlouva s Abrahamem je takovým vedoucím principem židovské historie. The covenant that God made with Abraham is completely separate from the covenant that he made with Moses on the mountain. A smlouva, kterou Bůh uzavřel s Abrahamem, je naprosto odlišná od smlouvy, kterou uzavřel s Mojžíšem nahoře. While the covenant with Moses came to an end because it was broken, the covenant with Abraham is eternal. Zatímco smlouva s Mojžíšem skončila, protože byla porušena, tak smlouva s Abrahamem je věčná.